Já ještě tě trošku vyspovídám z jednoho úhlu pohledu, co mě osobně velmi zajímá a vnímám to i sama na sobě, respektive jsem si tímhle s tím musela sama projít. Koncept bez konceptu. Vypadá to hezky, zajímavě, ale vnímám sama za sebe a potkávám se se spoustou lidí, kteří vymetají, nedá se to říct jinak, spoustu přednášek, spoustu zážitkových workshopů a vlastně určitou vypravlostí nebo nenasyceností toho, co jsme měli nebo mohli dostat v dětství, se pak propisuje a vlastně to může vyznít jako určitá náhražka nebo nějaká dosycovací metoda. Jaký máš na to názor? Určitě, právě. Když jsem se rozhodla a dostala povolení od Sahary pořádat výlety nebo expedice na Saharu, tak právě jsem tam měla jasný pokyn, že to má být koncept bez konceptu. Nýbrž a jelikož spousta lidí v dnešní době navštěvuje spoustu míst, spoustu akcí, podniká duševní zážitky, kroky, které vedou k nějakému naplnění. Ale podle mě se to stává být nějakým, můžeme to říct i trendem. A přesně jsi to řekla krásně, dosycování. To dosycovací trend, kdy nám něco chybí, nám samotným. A místo, aby jsme občas si ten zážitek nějaký dopřáli, nasytili tu duši a pak integrovali a žili to a byli součást toho našeho života, tak místo toho jakoby potkávám poslední dobou stejně jako ty lidi, kteří vlastně těmi semináři neustále dosycují to prázdno, přesycují se, nestíhají integrovat a ve finále ani nežijí vlastně to, co všechno se učí. Dávají do toho spoustu peněz, spoustu energie a ještě to řeknu úplně natvrdo, myslím si, že spoustě lidem se to nebude líbit. Těmi lidmi, těmi principy, těmi praktikami vlastně nahrazují něco, co jim chybí. Takže třeba nahrazují si rodiče, nahrazují si vztahy a začnou jako časem na tom být na určitý úrovni závislí. A odpadá už tam potom docela, dá se říct, i radost. Je tam chvilková radost, kdy ty lidi z toho odchází, z toho třeba semináře víkendového nadšený, jsou skvělí, ale potom za pár dní cítí, že potřebují něco dalšího. Vlastně neustále putují po různých místech, rituálech, lidech a ještě navíc se právě ještě považují za součást svého života, ale vlastně je to jako na určitý úrovni smutný, protože za tu součást svého života platí neustále financemi nebo službami, službami velkou cenu. A je to, pro mě je to nějaký určitý novodobý, tady v Čechách aspoň, jsem tohle na Čechy, novodobý způsob závislosti na duchovním světě. A nemusí to být ani jako z té druhé strany nějaký špatný záměr, opravdu ty lidi můžou mít krásný semináře, který tu promlouvají ty duši, otevírají tu duši, ale pokud na té druhé straně je to vlastně tímhletím způsobem pojmuto, tak to může uškodit. Tak to je takový, přesně tak, je to takový vlastně téma jako věčný. Že když jsem chtěla začít dělat Saharu, tak jsem si říkala, já tohle nechci dělat. Já právě, koncept bez konceptu, je to, že moje největší poslání je přenést esenci Sahary, ukázat ji těm lidem, aby oni sami byli zodpovědní sami za sebe a dosytili oni sebe sami a byli sytí a plní po celou dobu svého života a nemuseli to hledat nikde jinde. Často vlastně i říkám, když průvodcuju, že jsem nejšťastnější průvodkyně, když ten člověk dojde sám beze mě. Mě nepotřebuje. Nepotřebuju, aby mě ty lidi potřebovali. Jo, na to mám vlastně přátelé. Potřebuji své přátelé a miluji je, potřebuji svou rodinu, ale tohle nepotřebuju. Potřebuju svobodu, aby tu lidi měli tu svoji svobodu taky, odpovědnost. Já moc děkuju, že tímhle to zakončuješ, protože si myslím, že to je ta podstata toho bytí, být naplněný i v momentě, kdy jsem sám, ale tu naplněnost dokážu kolem sebe šířit. Přesně. Bezúmyslně a hlavně si na ní šáhnout sám, když je, protože i přesto jsou jako, já mám spoustu okamžiků, kdy se cítím sama smutná, mám svoje procesy, stavy, není mi dobře, spousta lidí mě vidí jako
člověka, který na cokoliv šáhne, se mu daří. To vůbec to tak není. Často je to hodně vydřený a hodně vlastně práce zatím je a mám spoustu různých stavů, ale mám v sobě tuhletu nasycenost a vždycky si do ní můžu sáhnout sama k sobě. Nemusím nikam chodit a platit za to, aby mě někdo dosytil, aby mě něco dosytil. Vzpomenu se na ty zážitky, oblíknu si burnus, šáhnu se do písku, podívám se na jakýkoliv artefakty z těch cest, podívám se na jakýkoliv vzpomínky, procesy, co mi přišly, věty, verše a jsem tam. A cítím tu naplněnost. A i když ji zrovna nemám k dispozici, tak vím, že tam někde uvnitř prostě pořád je a nestratím se. A jak vlastně přichází tam další věc, která mi neustále přicházela, věta, vím, kdo jsem a vím, co chci. To je podstata. K tomu není už co dodat. Takže Taky děkuji.